Ahoj, opět jsem vás doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Teď už nevím, jestli my útočíme nebo jsme pod útokem. Asi útočíme, že jo? Ne, jo? Co? Ne. Oni útočí na nás. Ale... budeme muset... jo, útočí na nás. Posádka sídla teda to je takových pár skavenů tady, takových pár krys. Budeme muset obětovat Morfifika, nebo jeho otrockou armádu, jo. Zatímco Garerova silnější, zkušenější armáda bude spíš v pozadí, tohle je hrozný. Jdeme na to. Jsem si možná mohl vzít ještě nějakou hlubinou hrozbu za potraviny, ale... Já nevím, já jsem z těch hlubinných hrozeb takový rozpačitej. Když hraju já za Skaveny a třeba v základu mám 4 hlubinné hrozby, jednu si přidám, že jo, sebere mi to potraviny, tak v bitvě, a měl bych mít 5, tak v bitvě najednou mám zase třeba jenom 4, už se mi stalo několikrát. A když hraju proti Skavenům, teďka za Tomb Kings, tak počítač jak si dělá s těma hrozbama, co chce, i v případě, že tam nemá nákazu, a to pokud tam není nákaza, tak má základ nějaký 3, že jo, hlubinný hrozby, možná i míň, nebo možná nemá vůbec dostupnou, teď nevím, ale rozhodně jich nemůže si sílat třeba 5, nebo, jako jasně, může si zakoupit za potraviny, zase, ok, ale to pochybuju, že to někde tam má, ty potraviny, a hlavně se sílá tak rychle, 45 sekund. Zkusíme štěstí, když ani teďka nevím fakt, koho mám za kouzelníka, jo, Garera možná. Tak 18, to je hezký. Zahájíme rozmisťování a odkud tam přijde Morfifik? Až ze zádu, ty bláho. Posádka, taková banda tady. Taky přeživší Skaveni, chudátka malý. Tohle mimochodem je docela pěkná mapa. Sice taková příliš jako šedivá, ale konečně jako něco tady je, co vypadá jako nějaká něco taktického, s čím můžeme jakože pracovat. Samozřejmě budeme muset zaujmout obrané postavení. Vy budete hlídat tohle. Tak. Ty kamaráde. Ty si schovej, o tebe nepřijdu. Ani jediný nejsou schovaný. Tak. Kde máme naše vůdce? Zde. Kam s elitníma jednotkama? Co je rozdělit? Mihotaví, oni mají ještě to plížení, že jo? Jak se to jmenuje? Plížení. Tady máme havěť a kladový krysy, to bychom mohli udělat tady takovou linii. Stejně jako tady. Přičemž teda silnější regiment dáme do otevřenějšího prostoru. Ten slabší bude mít výhodu v tomhle. Náš kouzelník půjde vpřed, aby mohl co nejrychleji čarovat. Ty povedeš tuhle část. Vy zůstanete zde.
Vy zůstanete zde. Vod, myslím, že nemá hlubinný hrozby, ne? Mám takový pocit, že ne. Vy zůstanete zde. Tak, OK. Mimochodem, Pojďte. Všichni otroci půjdou v čelně. Tak, koukám, že rozděluje své jednotky. To je samozřejmě zásadní chyba. Mé jednotky byly odhaleny. Co odhalil? Tohle odhalil. To si odhaluj. Já odhalím tyhle jednotky, kamaráde. Co myslíš? Myslíš, že můžem odhalit? Co vy, pálíte nebo co děláte? Vypadá to, že pálíte. Hej. Wow. Ono jim strašně dlouho jim trvá, než co je tohle, než zaútočí. Je to na něj, sakra. Vždycky zapomenu, že to je na něj. Tak, kde máme naše? Zde máme naše. Zde se děje co? Hele, otroci, bojujte. Kašlete na tyhle ty oudy. Tak. A... Jo. Ne, počkej, jednoduše. Pam. A Morfifik zde. Tak, a ty taky. Ty taky, vy běžte vpřed. Tak, zde se děje co? Zde se neděje úplně jak nic moc. Vy jdete dopředu, vy je nahradíte. Tak. Musíte jít vpřed. Ty musíš bojovat s ním. Tak. Vypalte na ně. Vypalte na ně. Vypojte sem. Ne, sem a sem, tak. Pečte na vrhače, palte na tyhle ty noční běžce. Tak. Prázdno. Hrozba. Tak.
Tak. A vy sem. Výborně. Výborně. Vy sem. Tak, přepneme. Palte, palte, palte. Vy zkuste pálit na ně. Vy zkuste pálit na ně. A zkuste na ně. Tak. Tak. Sem, sem, sem. Sem. Srik, srik? Já jsi srik, srik je mrtev. Správně, jak se hemžej. Máme Garera. Taký naprd. Hele, co kdybyste mu pomohli třeba, a on tady bojuje sám. To jsou naši. Nedá si někdo pečenou krysu? Ty boje za Skavery jsou to ještě zmatenější než za cokoliv jinýho. Skrytej. Tak. Tohle jsme ani nějak nevyužili vůbec. Tady nějaký otroci bojujou, zapte je. Strašný chaos, strašný chaos. To jsou naši. Zapte tyhle, zapte tyhle. Au. Tak ty na mě budeš sesílat. Zautočte na něj. Ty na mě budeš sesílat blesky, hromy blesky, jo. K ničemu. A katapulty dělá... Přestaňte pálit. Ale můžeš se už vzdát, mě už to nebaví. Už jsme vyhráli stejně. Ne, ještě bude furt sesílat. Kde má toho? Tady ho má. Pojď. Tak. Neskryté jednotky byly odhaleny. O, to je katastrofa. Co s tím budeme dělat? Au. Au. Nějak dlouho jim trvá, než se vzdali. Skrytí nepřátelé! Pozor! Na ně! Ale ne, proč rytrý? Hloupý krysy. Hloupý krysy! Takhle se bojuje za Skavenmore. Hloupý krysy. Ne. Už jsem se lekl, že se to zaseklo. Zase. Ty bláho, to by mě trošku... Z toho asi kleplo. Strašný chaos ty skejvení bitvy, ale strašný chaos. Měl zkušenější prostě jednotky, no, jako ne, neměl úplně tolik, my máme zlatý nějaký, něco jo, něco ne, ale my jsme měli záloze ještě pár regimentů,
Katapult, ty krásu, ten se dobře osvědčil. No, 163, ono v rámci Skavenu to nic není, že jo, 163. Co si budeme povídat, jako. Tenhle parchant kouzlama nám zabil 161. Jídlo nepotřebujeme. Prachy nepotřebujeme, potřebujeme doplňovat, jenom o 5%, to je katastrofa. Ten se stahuje, ten šmejt. Jo, a ten mi utočil na posádku. Ten mi blokoval armádu a zničili frakce. Piráti... Tak my jsme s ním ale měli dobrý vztah s pirátama, ne? Přece... Ta? Sýprislik? Máme naverbovanýho sýprislika. Dobře. Tak jo, a blablabla. Tady je ta jejich armáda, že jo? Kvoksotl. Tady úplně asi nic postavit nechceme. Teďka. Garen je překvapivě doplněn. Já tohle doplňování nějak úplně nechápu. Neměl... nevím, neřeším už, ale už to neřeším. Už to neřeším. Tak, doufám, že neuteče. Jo, a my nemáme ani jednu hlubinnou hrozbu, protože jsme mimo nákazu. Doplnění o jedno procento. To mě asi úplně nezabije, co 1%. Vezmeme potraviny. Tak, spoura byla zažehnána. Garere, ty potřebuješ kouzla, kamaráde můj. Ty potřebuješ kouzla. Ty potřebuješ vylepšit armádu hlavně taky. Vylepšíme armádu. Nurglost. Kluský. Se bude hodit v boji. Morfifix se taky docela osvědčil. Má něco pro skevinský otroky? Že nic z toho nemáme, máme jenom otroky. A tak dáme tohle asi. Tak, tebe, myší koumáku. Co on má? Útok na jednotky, na posádku. A tenhle má ukrást technologii, zranit hrdinu. Tenhle je nebezpečnější, protože může útočit na jednotky ještě. Ten koumák je prostě... Konečně! To je neuvěřitelný koumák. Tak, tady je armáda Tlakvy. Stalo se přesně to, co jsem nechtěl, aby se stalo. Zalezl zpátky do Tlakvy a je v hradbách, má obrovskou posádku. A obrovskou armádu. Takže... My jsme na tom docela bledě, hele. V tomhle případě. Oh, sakra. Pravděpodobně se hodíme do táborovýho teďka. A naverbujeme něco. What is this?
Co to je? Koule smrti, zbroj průrazné, výhoda proti pěchotě, to je super. Vy mají strašný množství jednotek. Ajajajaj, to je 6 kol, to je hezký, no. Nevadí, 6 kol vydržíme asi. Tak. Dobře. My se teďka tak nějak jako asi usídlíme, sochy bohů, bychom mohli dobít pak nějak. Uvidíme, co budou dělat oni, hlavně musíme mít teďka nějaký poklady zase. Tady jsou poklady. Takže to je dobrý. S tebou jsem jel kam, čeče? Dopředu. Sem? Asi sem. Tady je pokladů totiž. Jak? Víte co? Tady je pokladů. Tak jo, tak jedem, no. Inženýr zkázy. Kamaráde, my zautočíme třema armádama. Uděláme inženýra zkázy, zbouráme hradby. A budeme doufat, že to padne. Jako mimochodem, tady je Lotern, jo, takže na nějaký rituály můžeme zapomenout už, protože ty už nás předběhly tak jako brutálně, že nemáme šanci. Naše takové malé vítězství osobní tady bude dobití tlakuji. Takže asi tak. A ty stavět nic nechci teďka. Co s tebou, čeče, hele, ale... Tebe někomu dáme. Nebo z tebe bude agent. Ta kampaň za Skaven jako není úplně blbá. Není úplně hlavně jednoduchá za ten Mors aspoň. Jo, vidíte to, teď jsem si na to vzpomněl, mi někdo v Mediár mi myslím, že... ne, kamaráde, hele. Mi připomínal, že bych mohl udělat konfederaci s Pestilence. Hele, co on dělá? A... Ne, on mi zabil Nurglosta! On zabil, on zranil. No. 17%, jak to, že mám jenom 17%? Kumáku, ty neschopný. Vy se dostali do bouřky. To je sakra velká bouřka, ale... Tady máme posádku jakou s takou. To postavíme pak i tady tu posádku. A co s tebou, hele? Jak to teďka províz, když jsi vyjel? Co máš za armádu vůbec? Jo, ty máš tu jízdu vlastně, letectvo, jízdu, tohle, to jsou sakra dobrý jednotky, no. Sochy bohu mají...
To mi ani neukáže ten pohyb, ach jo. No, to bychom stejně nedojeli. To je to, že my když se pohneme sem, on vyjde zpátky. My když se pohneme sem... Otázka je, jestli si myslíš, že tohle dobije. Já si myslím, že tohle úplně nedobije. Co s koumákem? Hele. Může koumák blokovat? Může. S 13% šancí. Ach jo. Poklad. Těžké železo, paráda. A jdeme do naší zátoky tady. Tady jsou dva poklady. Tak, další... Dobře. To jsem nechtěl. Jo, tady je absolutně... Kolik je tady nákaza? Bez nákazy, že jo? Tohle by taky tak nějak k ničemu teďka. Já nemám úplně nic, co by mě nějak mohlo pomoct. Pomoct v boji. Veřejný pořádek máme v pohodě, tam se strachovat nemusíme. Jako jasně, teoreticky bychom mohli uzavřít mír. A... Když jsem na to klikl, zase nic. A zase jsem nespojil ten Pestilence, sakra. Potřebuji toho Skrolka. Jo, to říkal Medial, že bychom mohli uzavřít konfederaci kvůli Skrolkovi jenom. Jenže problém je, že bychom byli jako hodně v mínusu. A... Ve válce ještě s Loternem, ne? Byli bychom ve válce s Loternem, nebo bychom nebyli? Nikdy si nepamatuju, jak to funguje, když se spojíte s frakcí, která je ve válce s někým jiným než vy. A mám pocit, že nejste pak. Co chceš ty? Jejich požadavky. Co třeba jako ne? Intervence vznešených elfů. Ale pozor! To je to, že mě štve, že já nevidím, kam až on může jet. Když verbuju, to zruším, no, to jsou dvě kola v háji. A no, samozřejmě nikam, že jo. Takže tady jsou ty dementní řeky. Já si zase nemůžu úplně dovolit jít v tomhle postavení pochodovým. Ta vitalita by nás mohla stát bitvu. Kde jsou tady ty? Sídlo tady. To je tábor náš vlastně. Brody. No nikde. Musíme takhle. A nebo takhle. Bylo lepší tudyma, ne? To by bylo lepší. Asi Bastiáne. Ale taky. Sorry, zrušíme. Ty vidím, že máš kratší pohyb. Tak to vezmeme takhle. Jsme mohli ještě podzemní chodbu, ale to fakt riskovat nebudu, protože jestli by nás vychytal, tak mám takový pocit, že my nemáme posily. A... To je to, že oni tady prostě nepíšou polovinu informací, co dělá to postavení. My nemáme posily v té podzemní té bitvě. A
umřeme, že jo? Když prohráme. Vtipný je, že za Tomb Kings proti Skaverům, oni byli v podzemním a ustoupili. Myslíte, že si tak nějak ten počítač dělá, co chce, když proti němu hraju. Dvě kola. To asi nestihneme, ale musíme to vyzkoušet. On je přesně na okraji. Tady žádná... Co kdybychom na něj zautočili? My ho neporazíme, co? Tak. No určitě ne s tím, co máme. To je dilema. Útočit či neútočit. Protože máme šanci nám přepad, že jo, při útoku. A v podstatě, jestli on na nás zautočí, jestli se cítí být tak silný, tak... Pro nás by bylo lepší zautočit a mít šanci na přepad, protože ty jednotky, které se budou účastnit bitvy, jsou ty stejný. Akorát my budeme mít výhodu toho přepadu. Stejně si ale nedělá moc iluze, že bychom to vyhráli. Na druhou stranu můžeme zkusit jednu věc. A to blokovat armádu. Úspěšně blokovat armádu. A příští kolo dorazit s kvíkem. Je, tady jsou Bastila do ní, nebo Stega do ní, nebo jak se jmenujou. On jako samozřejmě proč jde sem, že aby na nás zautočil, to je jasný. To je dilema. Jdu radši vzít poklad, to je takový dilema, že... Že si jdu radši vzít poklad. Protože... Nemyslím si, že... Ať už se rozhodnu jakkoliv, že to dopadne pro nás dobře tady v tomhle případě. Když budeme... No počkej, my jsme ho zablokovali, to znamená on... No on se může furt hejbat trošku. Ne úplně, ale trošku. Může tak akorát se hejbnout na to, aby na nás zautočil. A může se stáhnout zase úplně na dosah toho sídla. To nevadí, my bychom ho teoreticky mohli blokovat, jestliže Koumák už se to naučil, tak bychom ho mohli blokovat. Častěji, rychleji, více. Hele. Proč ke Garerovi posila. Tak. Dobře. No. Víc toho asi nezmůžeme. Já nebudu odklikávat kolo, protože mám nějaký pocit, že bude následovat útok z jeho strany. Takže v tomhle případě budeme mít za cíl jednu a jednu prostou věc a udělat mu co největší ztráty, protože si nedělám iluze, že bychom to vyhráli s tímhle, co tady máme. Takže udělat co největší paseku a Kvík s Bastianem to dorazej. Tím pádem bychom měli mít otevřenou cestu do Tlakvy. Pravděpodobně zautočíme rovnou asi na Tlaku. To bude výhodnější, protože tady mají ty hlavní budovy všechny, takže když prvé sejmeme Tlaku, tak... On má ještě pláňku. On má ještě tohle, do prkínka, on má ještě kasabár. Kde je kasabár? Někde tady, ne? On má pláňklů, bhagár a kasabár. What the fuck? Má ještě dost jídel, tak nic, tak to já si myslím, že už bude tak nějak jako... Tu se zase posunul pěkně a lotern. Dobrý. Končí ta hra. Když toho dosáhnou. Uvidíme. To uvidíme. To jsem si nikdy nezjišťoval.
Doufám, že ne, ale tam bude určitě zase možnost jako pokračovat v kampani nebo něco, snad, jako byl ve Warhammeru 1. Tady bych chtěl dobít aspoň tu tlaku. No, takže příští kolo. Pravděpodobně útok na Huntl. A pak ho dorazíme s Kvíkem a s Bastianem. Uvidíme, jak to bude. 13. To nás asi taky nespasí. Dobře, to je všechno pro dnešek. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skavery a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!